Pokud máte být delší čas na rybách, tak je důležité se cítit pohodlně. Není nic horšího, než se špatně vyspat a pak mít zkažený celý den. Řešením je tohleto lehátko. Začnu tou největší předností, tedy 8 samostatně stavitelnými nožičkami. Za prvé tím vyrovnáte nerovnosti terénu. Rád bych upozornil na to, že díky tomu totiž můžete částečně vyrovnat sklon terénu. Není totiž nic horšího, než celou noc spát ve spacáku a do toho kopce se škrábat jako housenka. Lehátko je velmi robustní a díky nosnosti 160 kg unese i takové velké kluky, jako jsem já. Samotné postavení lehátka je velmi jednoduché. Nastavíte si střední nožičky a pak už jenom vyklopíte podhlavníkovou část a pak nohy. Díky tomuto kloubu můžete nastavovat i sklon pod hlavou. No a samozřejmě tento kloub drží i lehátko v zavřeném stavu. Samotná lehátková část je pevná, ale zároveň měkká. Pružnost lehátka je zajištěna pomocí silné gumy, která po celém obvodu přichycuje podložku ke konstrukci lehátka. Z tohoto lehátka mám velmi dobrý dojem a upřímně, nebál bych se na něj uložit ani návštěvu, která by k nám přijela domů na přespání. Takže zatím se mějte krásně a dobrou.